Dobrý den, vítám vás u dnešního dalšího videa. Je to už třetí video z našich řad tipů. A chtěl bych vám ukázat, jak si vyrobit vlastní krabici nebo box na tu sportovní kameru. Takže co budeme potřebovat? Nůžky, lihový fix, tušku, papír, trafopájku, potom hromadu příslušenství a ještě příslušenství, které je v krabici. Samozřejmě kameru a ochranné pouzdro voděodolné. Takže dám to bokem. Také budeme potřebovat krabici. Je to nějaká krabice, která velikostně nějak vyhovuje člověku a budeme v ní potřebovat takovýto polystyren, nejlépe ještě s nahoře měkkou výplní a s takovou výplní i dole měkčenou, potom tedy ten polystyren. Takže nejprve si ten polystyren, který máme nějak napasovaný do krabice, vyjmeme. Vezmeme si papír, přiložíme a takto obkreslíme dookola. Já už to mám, takto. Potom si vezmeme to veškeré příslušenství, samozřejmě ho vždy vybalíme z těch sáčků a různě si to naskládáme. Vždycky nějakým způsobem si to naskládáme, jak to chceme mít umístěné, třeba zase obkreslíme. Toto já už jsem udělal, já už to tady mám nakreslené, tak jak by to mělo být. Takže voděodolné pouzdro, dvě baterie, kamera, tady dálkové ovládání, to je samozřejmě tady z krabice, tady je totiž další příslušenství, jako držák na cykloprilbu, tady mám na čelovku, to bude takto. Potom tady máme na držák na trubku na kolo, USB, kabel a nabíječka. Tady potom prodloužení, tři šrouby. Tady máme další tři šrouby, tady ty držáky. Právě tyto. Měly by tady být nějak, už přesně nevím jak. Možná tak takto, k tomu ty další. Tak. Potom tady máme nálepky, boty, držáky, takže tyto dva sáčky, které přijdou sem. Zde je teda voděodolné pouzdro, to mám tady, takže to bude tak a ta kamera takto. Tak já tady ještě vytáhnu tento obal, protože je větší třeba. Co budeme také potřebovat, jsou tady ty špendlíky, protože když máme všechno nakreslené, tak to vystřihneme nůžkama, tady vždycky ty
vnitřní otvory. Potom to těma špendlíkama vždycky přišpendlíme tady na ten polystyren. A nakonec to budeme tady touto pájkou pájet, takže klasicky podržíme a objedeme ty tvary. Takže teď to vypadá takto, vezmeme si ten polystyren. Tak. A teď to budeme přišpendlovat. Když máme hotovo, vezmeme líhový fix a všechno obtáhneme. Tak teď to máme odtažené, takže to všechny špendlíky vytáhneme. Tak to máme, sundám předlohu a tady vidíme, jak to máme pěkně obkrát. Pokud máme takto zkontrolováno, překresleno, tak můžeme jít na to samotné vypalování. Já si to teda vezmu ven, nebudu to dělat před kamerou. Zkrátka stačí jen nažhavit, podržet, vykroužit ty místa a je to. Takže jsem zpět, mám to takto vyřezané, pravé uhly a takové to tu není, ale to mi vůbec nejde. Jako je to lepší, než to třeba řezat nějakým nožem nebo tak, tak to z toho není vlastně žádný odpad, jen pouze ty středy. Takže já to zkusím dát do té krabice. Tak, tady patří kamera.
tak a tady potom přijdou ty tak, takže to by bylo. Tak to otevřu. Mám tady všechno přístupné. Tak. Takže to by bylo. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.